Píše se 26. dubna roku 2003. Americký horolezec Aron Ralston se sám vydává do národního parku Canyonlands v Utahu, kde se věnuje náročnému adrenalinovému sportu canyoningu. Při sestupu do jednoho z úzkých kanionů nešťastně uvolní balvan, který mu zaklínil pravou ruku tak nešťastně, že se nemohl osvobodit. U sebe měl jen 350 ml vody, které mu vystačily na 3 dny. Poté přežíval tak, že pil vlastní moč, kterou si uchovával ve vaku na vodu. Chápal, že šance na záchranu jsou mizivé. Natočil proto video na rozloučenou pro svou rodinu. My name's Aron Ralston. My parents are Donna and Larry Ralston of Englewood, Colorado. Whoever finds this, please make an attempt to get it to them. Be sure of it. I would appreciate it. Po několika dnech v absolutním vyčerpání se rozhodl pro krajní řešení – amputaci ruky. Nůž, který měl, byl však příliš tupý. Až 5. den se mu podařilo zlomit si ruku v předloktí a následně si ji odříznout. Po osvobození ušel ještě 13 kilometrů, než narazil na skupinku turistů, kteří mu přivolali pomoc. Aron přežil a navzdory této zkušenosti se horolezectví nikdy nevzdal. Dnes je z něj motivační řečník, autor knih Between a Rock and Hard Place, která se stala předlohou pro film 127 hodin. Ten získal 6 nominací na Oscara. Aron sice ztratil ruku, ale získal život. Jeho příběh není jen o přežití, je o vůli, která překonává nemožné.